Roku 1789 udělil císař Josef II. Povolení ke stavbě papírenského mlýna v Leinzigtálu v oblasti Waldviertel. Papír se zde vyrábí do posud. Začíná se materiálem, což je tkaná bavlna. V minulosti, když se s výrobou papíru začínalo, se získávala od obyvatel v okolí, když se jejich staré oblečení sváželo do mlýna. Dnes není získání vhodného materiálu vůbec snadné. Látka totiž musí být z čisté bavlny, bez příměsí umělých vláken. Surovina se nejdříve natrhá na široké pásy. Dvojitý šev se vystříhne nůžkami a vytřídí se zvlášť. Dále pak surovina putuje do speciální historické řezačky. Je to stroj, který funguje jako velké nůžky, poháněné motorem. Během 2 až 3 pracovních cyklů se útržky látky, označované historicky z německého Hadern jako hadry, rozstříhají na malé kousky. Potom se dávka 30 kg připravených hadrů naloží do žulové kádě, naplněné tisícem litrů vody. Je to papírenský mlýn, označovaný jako holandr, nebo také hadromel. V holandrovi se silou vody otáčí válec opatřený noži. Vlastním tlakem válce o hmotnosti 600 kg se útržky bavlny rozmělní a dojde k uvolnění jednotlivých vláken potřebných k výrobě papíru. K tomuto účelu se hodí jen čistá bavlněná vlákna, která už byla jednou utkaná. Procesem převalování a drcení směsi vláken s vodou vznikne kašovitá vláknitá hmota, které se říká hadrovina nebo také pulpa. Mele se to a rozmělňuje asi 40 hodin. Přímo z holandru se pak hmota nabírá, říkáme tomu, čerpá touto dřevěnou naběračkou. Vypadá jako dřevěné vědro, jaké vídáme v sauně. Tou se tedy hmota nabírá z holandru a putuje do ředící kádě. V kádě se směs hadroviny ředí vodou a přidává se do ní klích. Ten slouží jako pojivo. A pak už můžeme přejít k výrobě, nebo jak říkáme, k nabírání papíru. Dál pracujeme s tímto nabíracím sítem. Je to vlastně dřevěný rám, takže se prostě nabírá arch za archem a přenáší se na plstěnou vrstvu, sloužící pak k vyždímání vody v lisu. Můžeme vyrábět různé formáty. Poměr směsi hadroviny a vody určuje gramáž papíru. Je to hmotnost jednoho archu o velikosti metr krát metr. Z různých gramáží vyrábíme dopisní papír, který mívá v současnosti kolem 70 až 90 gramů a gramáž 180 až 200 i více gramů používají výtvarníci k malbě akvarelu. Během procesu nabírání třeba zjistíme, že tento arch papíru by mohl mít možná vyšší gramáž, než potřebujeme. Takže ho prostě na chvíli vrátíme zpět do kádě a směsi ubereme. Nebo naopak do rámu nabereme trochu víc suroviny. K tomu je zapotřebí určité zkušenosti, aby se to opravdu povedlo. Protože se každý arch papíru vyrábí zvlášť, nejsou zde žádné řezné hrany. Okraj zůstává otřepený, což je typický znak pro ručně vyrobený papír. Pokud jde práce dobře, může člověk za hodinu nabrat asi 25 listů papíru. Na přání je možné opatřit každý list vodním znakem. K tomu se používají síta, do nichž je pomocí drátu upevněn příslušný znak. Ruční papír lze vyrobit ve všech myslitelných velikostech, počínaje vizitkami až po arch formátu A1. Na různé formáty je třeba použít různá síta. Jakmile se vyrobí dávka, obsahující 25 archů papíru, přichází se s ní do lisu. Většina vody, to je asi 80%, se z papíru dostane ven lisováním a po něm pak papír putuje do sušárny. Předtím je ale třeba od sebe plst a papír zase oddělit a ještě vlhké archy přeložit pečlivě čistě jeden na druhý. V sušárně se vždy zavěšuje více archů v balíku společně, podobně jako prádlo na sušáku.
Během následujících 8 až 10 dnů pak pomalu vysychají. Následně se každý arch v dílnách ještě kontroluje, zda je opravdu bez vady, a teprve potom se může dostat do prodeje. Siegfried Mötzinger se řemeslu výroby papíru naučil od svého otce, který papírenský mlýn převzal v roce 1960. Ročně zde spolu se svou ženou Margaretou vyrobí zhruba 300 kg papíru. Ve formě záložek do knih, vizitek, lístků nebo papíru na malbu akvarelů mohou vydržet prakticky věčně. Co se na tento papír napíše? Zůstává mezi lidmi zachováno minimálně 400 let.